Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long, unsuccessful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Before it all began, we lived a peaceful life. My father was a blacksmith, and I would one day take over his trade. Unfortunately, the town where we lived was where the king's silver was mined. And that was exactly what Sigismund was after. That, and to show what would happen to anyone who dared to oppose him. And that day I lost everything. Family, home, honor. The time has come to take it all back. Takže máte tady si pán, máme tady něco úplně nového. Ano, já furt načínám něco nového, než abych dodělal to starý, jo? Jsem prostě už asi já. Nicméně... Prostě, no... Mám rád furt něco novýho, to jako... Pochopte se, kdo ne. Ale na tuhle hru jsem čekal docela dost dlouho. Dostal jsem se teda k betě a jako jsem docela zvědavej a plný očekávání, co nás čeká na naší výpravě. Potom, aby jsme získali, nebo aby jsme Jindřichovi získali všechno zpět. K téhle hře vám asi nemusím nic moc představovat, protože tady dole si můžete určitě všechno najít. Ale... odehrál se to v roce 1403, což tady prostě můžete krásně, hezky vědět. A vzhledem k tomu, že jsem si nezjišťoval úplně dopodrobna, fakt jako úplně jako hnidopich, jsem si pak nezjišťoval víc informací o té hře, tak prostě bohužel, takový jsem prostě já, když něco vidím, tak to prostě okouknu jenom, tak jako to by se dalo, blablabla, a si to koupím, že? No, asi tak. No nicméně nechci tak zdržovat, natahovat, vzhledem tomu, že je 11 hodin a já jsem se našel čas prostě natáčet, než půjdu ráno do práce. Tak se na to vrhneme a to. Chci vás upozornit, hra vzhledem k tomu, že je samozřejmě v betě,
tak není dost dobře optimalizovaná, můj počítač se s ním docela pere. A abych vám řekl pravdu, tak mě to teda osobně nevadí, protože já budu radši, když vývojáři budou pracovat prostě na zlepšení, upravování hry jako takový a optimalizaci, aby nechali třeba až jakoby, ne naposled, to určitě ne, ale prostě, aby optimalizace byla až v plný hře. Přece jenom je to beta, musí se jí hodně odpouštět. Ano, řekl jsem, že se musí, protože tahle hra je absolutně awesome. A to je můj názor a myslím si, že názor i většiny lidí, co jakoby mají rádi prostě naší historii, naší hodně dávnou historii. Jo. Což konkrétně od panovníka Karla IV. A jeho syna Václava IV. A samozřejmě lišky. Rezavý, zrzavý, Zikmunda. Tak prostě Zikmund Lucemburský, kdybyste nevěděli. No, už jsem se zase zamotal, no prostě jdeme do nových hry. Tak, máme tady na výběr svou minulost. Takže od čeho něco? Člověk mnoho nadání, zvládneš se slušně obhánět mečem. A v konverzaci se taky nestratíš. Diplomát, no jasný, že prostě bla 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 a když dojde na nejhorší, tak prostě utek. A ano, že prostě mozek žádný, ale prostě hr na ně. 3+1, nevím kolik to je, ale prostě dostaneš předtržku bla bla bla. No, já si nechám od čeho něco, protože to tak nějak trošku vystihuje i mě. No, aspoň si to tak myslím. No, jdeme na to. After the kidnapping of the king, chaos and turmoil ruled the land, and our province was no exception. We were overrun by bandits and marauders, and the roads were no longer safe. The most terrible massacre happened at the stud farm in Neuhof, which was raided and torched, and all the horses slaughtered. My liege lord sent his men, led by Sir Robert of Talmberg, to track down the killers and to bring them to justice. I rode with them, but the investigation has been slow and difficult. Whenever I came across some trace of the bandits, someone erased it in the cruelest way imaginable. In the end, though, I got one step ahead of the enemy. I found out one of the bandits was still alive and hiding near Tomberg. Before I set out to track him down, I had to report to Sir Robert. Foster, in a real fight, you'd be dead already. Sir. Ah, Henry. Carry on. Well, lad, have you made any progress with the investigation? Yes, sir. I think I have at last. So you've found someone who isn't gutted and nailed to a wall? It wasn't easy, sir, but I believe I have. I have information about one of the bandits who did it. He's even hiding in a village nearby. It's true the darkest shade is beneath the candlestick. Who is he? I only know that they call him Riki, and he's from here in Talmberg. That's it? You wouldn't believe how much effort it took me to find that out. But I think it's enough to go on. What if he's dead too? I think we'd already know if he was. These fellows are not given to subtlety. True enough. We haven't found any more mutilated corpses. Well, get on with it then. And when you find him, come and see me. Most likely I'll be in the encampment by Merwed. You can rely on me, sir. Farewell. And be careful, Henry. I know what that rabble did to you. But remember with whom you're dealing. Don't
Don't start any foolhardiness on your own. Understood? I'll try not to, sir. Okay. Dostávám se k samotnému hraní. Jenom další mám takové upozornění, vzhledem k tomu, že prostě můj kompík už zase není, tak to tak nějak bývalo všechno. Je na něm ještě dost práce, co potřeba udělat, takže občas se to prolagne. Takže to se prostě tak nějak předem omlouvám, jakože k tomu určitě bude docházet docela často, hlavně při načítání nových lokací a podobně, než se to všechno renderuje, vygeneruje a podobně. A opět bych zmínil tu betu, je dost možný, že to bude prostě crashovat, že to prostě jednou za čas prostě crashne. Anyway, já vám na to řeknu svůj prostě názor. Já tu hru tak nějak prostě už hodně žeru a takovýhle věci mě teda fakt jako moc netrápí. Jako mrzí mě, že to musím, nebo že to bude třeba prezentovaný jakoby prostě takhle v tomhle stylu k vám. Ale věřím, že lidi, kteří prostě dokážou být tolerantní a nebudou to prostě čistě lidi, kteří nemají ani počítač na to, aby vůbec se jim ta hra nainstalovala a stáhla, jo, tak jako takovýhle lidi já zrovna nemusím prostě, no, já nevím, no. To je prostě věc každýho. Už nežijeme v minulých dobách, kdy bylo zakázáno prostě svoboda slova a podobně. Nebo byla omezena do jisté míry. Jo, já vás akceptuju, ale nejdřív se koukněte na sebe, zamejte si před svým prahem a pak suďte mě. OK. Tak jo, anyway. Dost. Dostáváme se. Jo, abych vám to trošku objasnil. Tady máme inventář. Takový klasický prostě věci, kdo zná RPGčka, open world hry a podobně, tak se v tomhle som určitě najde. Rozdělení prostě do různých kategorií. Klasika. Což je jako fajn, hrozně krásně se mi líbí ty malované erby a všechno, to je jako fakt luxusní. A jenom abyste to, úroveň 12. Ano, proč máme úroveň 12, když jsme teprve hru začali? Ano, protože nehráme úplně od začátku celý příběh Kingdom Come, ale už jsme prostě v nějakém postupu. Já to řeknu fakt blbě, svým způsobem hrajeme demo, se sakra většíma a luxusnějšíma možnostma, než kde máte. Nemáte ten vymezený čas, nic. Prostě hrajete hru v průběhu času vývoje. Takže, abych vám to vysvětlil. Když se otočíme zpátky. Jo, samozřejmě klávesnice bude furt hlučná, protože jsem si ještě nebyl schopný prostě pořídit novou, protože na to prostě tak nějak poslední dobou seru a seru prachy úplně někam jinam. Toto nejsou rekvizity z roku 1403, to určitě ne. Ale tato oblast je právě propracovávána ještě vývojáři, takže se do ní prostě nemůžeme dostat, proto jak jsem před chvilkou říkal, že je to všechno work in progress. Samozřejmě, beta, čau. Po posledním updateu ty bety, tak přibyla i čeština. Dřív samozřejmě mám anglické titulky. Někdo se možná ptáte, když je to česká hra, proč tam nebyly od začátku titulky. Protože si představte to, že vyvíjíte hru a potřebujete peníze na ten vývoj. Jo, dáte si prostě pohledávku na Kickstarter, jenže z toho Kickstarteru prostě o tom nemůžete žít. A tahle hra na tenhle vývoj a všechno prostě vydělává koupenýma prostě buď to kopiema, nebo až bude v plný verzi prostě CDčkama, že jo, prostě vydělává sama na sebe. Ale teď to vyzní fakt hnusně, nevyděláte na jedné republice, jako prostě, kde máte 10 milionů obyvatel, ty prostě ne. Takže proto je to prostě funkčně, aby to bylo celosvětový. Tak jako Mafie byla celosvětová, jo, tak prostě tohle to bude taky celosvětový. A mě to teda vůbec nějak nesere. OK, anyway. Sedneme z koně. Jako co se týče grafiky, a už teď, betě, absolutně luxusní. Hlavně se mi na vývojářích strašně líbí to, že to chtějí prostě
autentický, hodně autentický. Vybírají prostě hrady, které opravdu tady v naší malý zemičce máme. Jo, byť dneska už jsou to jenom třeba, ani ty hradby tady nejsou, jsou tam jenom prostě kamenný zdivo, jo, občas nějaká věž a podobně. Ale prostě snaží se to nalíst v různých biografiích, jo, knížkách, jak ty hradby dřív vypadaly a podle toho to vymodelo. Jako fakt, palec nahoru. Prostě borci. To jako, fakt to mám rád. A jsem hrozně rád, že to prostě pan Vávra vede takovým tím stylem, jako ve třeba i Mafii 1. Jo, že prostě si dává pozor na to, aby to bylo fakt propracovaný, nechce to uspěchat a já jsem za to jenom rád, protože uspěchaný her, tady za poslední 4, no dobře, možná už i 6 let, máme sakra dost. Jo, narážím tím třeba na Battlefield. Ale to je věc jiná. Možná se ptáte, proč tady není pohled z třetí osoby, protože vidíme nohy, vidíme tělo, vidíme meč a sakra, do prdele, jak byste si to užili asi ze třetí osoby, úplně na hovno, tak to vás to aspoň vtáhne do toho století 1403. No, 13. OK, nicméně, otevřeme si inventář, máme tady svůj deník. Já vlastně si zapisujeme veškeré poznámky, když třeba šlápneme do lejna, tak to tady bude napsaný. No dobře, zas až takhle moc to nebude. Ale jo, prostě popisuje každý svůj krok a proč ne, dřív se deníky vedly úplně normálně. Dneska už bohužel to prostě tak, no bohužel, může to někdy i dobře, protože dnešní technologie je trošku úplně někde jinde. No. Chceme se naučit. Jasný, no. To se teda budu chtít určitě naučit. Musíme nejdřív objevit ty mrchojedy. A na stopě jsme... Jo, smraďoch, Ríky, jasný. Musíme najít toho Ríkyho, což je vlastně člen těch banditů, jak jste se dozvěděli z ukázek. A tohle je side quest, jasný. OK, no. Přiznám se, tohle jsem... Ještě trošku hrál, protože jsem potřeboval nastavit hru, aby to tak nějak prostě plynule šlo. Už to nějak nelagovalo, samozřejmě to úplně naplný nemám, mám to na vysoký. Něco, co opravdu je minimálně k poznání, mám i na střední. Protože jak říkám, nutí mě to prostě, aby se to dalo na to prostě nějak koukat a nelagovalo se to, nesakovalo se to úplně neskutečně, tak jsem to musel trošku snižovat. Ale nicméně i na ty vysoký to vypadá hodně dobře. No a kdo má lepší kompy, tak samozřejmě prostě, že to už je, já, mě to čeká za chvilku taky, menší upgrade kompíku, protože jsem zjistil, že už to moc nedává. OK, tak se tady promluvíme věc tihodným občany. No tak, nejdřív navodíme takovou tu přátelskou debatu. Tell me something about Tomberg. K tomu jsem se chtěl taky vyjádřit, ještě nejsou třeba dodělané takhle dabingy a to, ale dabingy jsou dodělané, co se týče jakoby hlavních questů, hlavních úkolů, že? Jinak prostě to takový to, ale teď už třeba budeme mluvit. Listen, I'm looking for a fellow they call Ríky. Do you know him? Ríky? You mean Hinek? The courier's son? Yes, maybe. Do you know where I might find him? He's not usually around here. Try asking at his home. But be warned, the old courier is as crabby as they come. Okay. Nicméně, hele, co se týče dubbingu, tak je v angličtině a dá se hodně. Jsou tam právě i na tý jakoby známý dabéři. Oni mají na YouTube, když si dáte Warhol Studio, tak tam mají prostě různý interview a prostě hromadu videí k tomu. A co jsem tak nějak koukal ještě na jedno video, tak to tak říkali, že jakoby do budoucna, hodně do vzdálený budoucna, až po vydání plný hry, tak se i něco jednalo třeba o českým dubbingu. Ale jako mě angličtina nevadí, takže jo, OK, why not? Já s tím problém nemám.
Why do they call Hinnek Riki, anyway? Have you ever been in a tanning shop? If not, go there and you'll see for yourself. On the other hand, it might have something to do with his reputation, too. Okay. You know this Hinnek. Can you tell me something about him? He's a bastard. Oh yeah? In what way? He's a scoundrel who keeps company with all sorts and gets up to devilry. Folk don't talk to him much. What can you tell me about the old courier? The apple never falls far from the tree. Hinnek's a scoundrel, and his father's a grouchy old bastard. Okay, zkusíme si vydolovat prostě co nejvíc informací, jako to v každém RPGčku je, protože čím víc víte, tím líp pro vás. Why has he got such a bad name? Most of the neighbors stay well clear of him, because he goes around with the wrong people. A dubious pack they are. I wouldn't wonder if they were thieves or even murderers. Don't tell me no one at all talks to him. There's one bathhouse wench talks to him. A filthy harlot, of course. Who else? And what's this harlot's name? Adela, I think. Okay. Tak teď to zapíchnem. A zkusíme najít Adélku. No tak kde pak je? Ale... To je Adélka? No to je Adélka. Čau. No, navodíme zase přátelskou debatu. Can you tell me something about Tomberg? What's it like here? I heard you've been seeing Hinnek the Tanner. So what? Come to preach to me, have you? That I'm a loose woman, a sinner? That I seduce decent men, huh? God, no. Nothing like that. It's just that you're the only one in the village who sees Hinnek, so I came to ask you about him. Aye, I've seen him often enough, but I don't know what I can tell you about him. When did you see him last? A few days ago. He came to me late in the evening. Drunk. That was unusual? I never saw him drink much. He always came here sober. So he was acting strange that evening? He was strange. I had the feeling he was afraid of something. He kept on prattling and wasn't interested in... well, you know what. So I threw him out and I haven't seen him since. Já mám takový dovětek, když jsme u těch konverzací. Hrozně se mi líbí to, že ať máte na sobě třeba zbroj, nebo nějaký otrhaný hadry, jo, nebo třeba to, co mám teď, co má teď Jindra na sobě, jo, tak každý jakoby to oblečení mění reakci těch lidí na vás. Takže když budete v plný zbroji na koni, tak z vás jde respekt. Když budete v otrhaných hadrech, tyhle, tak s máma vytřou podlahu, prostě, jo. Že i na tohle to se myslelo a je to fakt úžasný. To... Okay, jdeme pokračovat. Can you remember anything he said that evening? Hard to say. He went on about some Jacob who died. Then he was regretting he ever got into it, but he never said what it was. And that it wasn't worth it for the money. Aye, and then he was talking about the money. That was very odd. Okay. No, nebudeme za sebe dělat, že nás zajímají prachy, že jsme nějaký zlodějci, tak se začít zeptáme na to Hinnek. Where can I find Hinnek? I haven't seen him in the village for a few days. He must have run off to the woods again. Does he do that often? From time to time. What the hell does he get up to there? I don't know. Kecáš, ty víš. Tak... to asi ne, docela chytrá holka. Tak, zkusíme tohle. Look here. I'm a friend of Hinnek's and I really need to know where he is and what he's doing. But I already told you I don't know where he is. So I suppose he just goes to the woods to pick mushrooms, does he? I really don't know what you want from me. So Hinnek is a bit odd and sometimes he goes off into the woods. Okay, tak to nám zrovna dvakrát nevyšlo. Tak se ptám na ty prachy. What did he say about the money? Just that he had a pile of money hidden at home behind the house. Uh-huh. What did you say to that? What could I say? He was drunk. He kept saying I was a fine girl and other harlots wouldn't go with him even for money. And if I wanted, I could even take half the money and leave.
Or he'd go with me and we could get married and such. Just poppycock. Did you go there for a look? No, I've no time for such things. Obviously, he made it up. Where would a layabout like that get money? Sure, I understand. Did he tell you exactly where he hid it? He said he buried it at his dad's small holding in the western corner. All right, thanks. All right, thanks. To skoro znělo, jo, nikdy, já vás mi pár peněz. Is it true? What? Other whores wouldn't go with him even for money? The other bathhouse girls are honest, so I don't know. The truth is, I felt a bit sorry for him. Folk don't like him, and it's only because his old man is a grouch and a tanner. Být arrogantní a vojí aspoň nahrát na stranu. So you only felt sorry for him? Both of us are sort of black sheep in the village. There's nothing more between you? No, nothing more. Maybe Hinnick thinks differently, but that's how it goes. Okay. No, více si vytáhl asi nebudem. Vidíme si, že tak pro ty penízky. A jinak máte koníčka do komentářů, mi můžete třeba napsat. Jak se bude jmenovat? Protože mě teda fakt nic nenapadá. A pokud vám na to nezáleží, no tak tam nic nepíšte. A to, to vyřešeno. Ok, guys. No tak, ty koně, to bude mi chvilku, no chvilku, bude mi sakra dlouho trvat, než si zvyknu na to ovládání. Vzhledem tomu, že hru mám asi tak, vidíte, a, 2 hodiny. Takže asi tak, no. Tak jo, abyste věděli, jak na tom jsem. Je to pro mě taky novinka. No, novinka. No už jako se dala třeba zakoupit i dřív, ale teď jsem se v ní tak nějak pomaličku propracoval. Ježišmarja, komučku. Takže jdem se podívat. Teď to jinak. Ještě vám chci ukázat jednu věc. A to mapu. Jej. No, mapa bude asi takhle velká, jenom pro představu. Tady až okraj, když jsem si ho nevšiml. Jo, tak jenom pro představu. A takový pocit, že z jednoho okraje na ten druhý tak těch 20 minut trvat asi bude. No. Vzhledem tomu, že to není rovná, že to není rovina. Ale že jsou tady stromy a podobně a po cestě vás může potkat, kdo ví co. Tak, tady jsou snad někde ty mrchojedy. Teď nevím, jestli jsem to řekl správně, asi určitě. No a tady vlastně jsme my. A jestli tady pokecáme s tím jeho otcem a vykopeme ten poklad. A víte proč? Víte proč? Protože můžem. Ok, ale... já asi lopatu nemám. No. Ok, lopatu nemáme. Si ji trošku porozlídnem. Kůže. Jo, no kopřiva. Tato je kopřiva. Ty kůži. A? Koště. Tady je lopatka. Si trošku skrčíme. Zavřeme vrátka. Zlátka, my jsme si mohli vzít tu lopatu. Tak, se postavíme, já jsem se byl jenom vyvenčit. Ani vůbec nekoukejte, je to někdo? Není, ok. Jejej. Čau slípky. Ne, budu hodnej. Okej, okay. Ty zvuky slunců s ním prostě. Aha, vidíte, to jsou tracky. Wow. Já ti to asi trošku pošlapu, co? Nevadí. Hi, guy. Aha, smrďo. Konec rozhovoru. Okej. Okay. I'm looking for a fellow they call Riki.
Have you ever heard tell of him? Uh-huh. You wouldn't happen to know where he is. Don't you know at least where he usually goes? It's quite important. Do you at least know anyone he's friends with or someone he goes to see? I heard he's seeing some bathhouse wench. OK, tak to se trošku probugává. No, tak... Tak ho zkusíme ukecat. Your son is about to get into deep shit. I'm trying to find him so I can warn him. This time his neck is on the block. He got mixed up with some very unsavory people. I have to find him. Neúspěch. OK, tak to zkusíme jinak. Watch your tongue, peasant. I am an envoy of Sir Ratzik Kobila, and I'm conducting an investigation here. So stop hedging and tell me where your son is, right now. Už se na něj zkusil všechno. Osm vůbec nelíbím. No, na hrubý pytel, hrubá záplata. Your son is in a serious scrape and I'm trying to help him. Your evasions are starting to vex me and my patience is running out. Believe what you like. I'm concerned about Hinnik, but I don't care much what happens to you. Is that clear? Okay, tak jak máme jít na něj? No, to je skino. Tak na něj asi dlabem, no. Tak si vykopám aspoň ten oklad. Je to tady, jo? Tvojí lopatou, hajzle. Když teda nechceš podávat informace. Bílá pošánka. Opašku jsem měl. Vezmu moc po prachy. No. Dobrý, prachy mám. Co tam máme dál? Deníček. Jsem chtěla teda pokecat s tím fotříkem. I'd like to talk to you about your Hinnik. I'm very busy, so make it quick. Ah. What can you tell me about the money I found hidden behind your house? Money? What money? What on earth are you on about? 2 dozen groschen. Nicely stashed away for a rainy day. If I'd known tanning was so lucrative, I'd have switched trades. I don't know nothing about it. And I suppose you know nothing about the bloodied gambeson your son hid there too. Of course it would be a shame to throw away such a valuable thing. Behind my house, you say? So you know nothing about it. Looks like he pulled the wool over your eyes nicely. Still, I'm not surprised he never told you about it, considering how he came by that money. How did he come by it? A mu říct pravdu? Oh, být temný. A budu hodnej. He was paid to raid the Neuhof stud farm. He and his cronies slaughtered horses, stable boys, and even the owner Smil. Jesus Christ, I've heard about that. You're saying Hinnik was with them? Almost certainly. He could have at least told me about the money, the little shit. Forget about that. Tell me where he is. All right. He was here a few days ago. But he left right away. He looked like he was in a hurry. And you don't know where he went? I've got an idea, but I don't know where it is exactly. I don't follow you. Hinnik makes some money on the side from poaching. He boasted to me a few times about what a great hideout he found in the woods, but he never told me where it is. All right. It's not much to go on, but it's better than nothing. To se nám Hinnik trošku vybarvil. Don't you have any clue where his hideout might be? I really don't know nothing about that. I could tell when he'd come from there is all. How's that? Because every time he brought some hides for tanning and money. Hmm.
He had money because he sold the stuff right away? I suppose. He never kept any of his loot here. Do you know who he sold it to? Well, I don't really know. But the innkeeper came here now and again and gave him money. Of course, it could have been for meat. All right. I'll ask at the inn, then. Okay. Tak to už asi nic vědět nebude, co? No, zkusím. What more do you know? I don't know. I swear to God Almighty, I don't know. Hinek never told me nothing. I know he didn't talk to you about it, but you must have noticed something, right? How much time did he spend away? What was he wearing? How did he look when he came back? Anything! Well, he came and went at various times. I really don't know. Except maybe one thing. He'd come home scratched with brambles and leaves and shit on him. So he probably went through thick woods to get to that place. I reckon. What do I know? Ok, nebudeme už trápit. Uděláme se do svého deníčku. Když tak mi do komentářů napište, jestli to mám třeba číst na hlas. Abyste prostě nemuseli číst, já vím, někomu to dělá problém. Tak mi to když tak napište do komentářů, já s tím nemám problém. Já si to teda takhle čtu jen pro sebe, jestli vám... No, to se dozvím, jestli vám to vadí, nebo nevadí, že jo? Oh, bože, nejsem na live streamu, ok. Tak. Ok. Tak to vypadá, že se zastavíme za krčmářem. Takže prostě jdem do hospody, yes! Tak, jinak interface úplně asi pro vás jednoduchý, nahoře prostě jednoduchý kompas s označením směru, kde máte daný úkol. To dole jste si určitě všimli, že je zdravý a teď jak to obíhá, to je výdrž klasika. Oh, dobrý. Ok, nicméně, další věc, když už je to teď tady. Uklidíme svoji kobylku, ať nám nenastydne, když teda prší. A on to tady dovysvětlím, jenom tady, abych jí schoval holku mojí. Nebo kluka, já se podívám. Tak, je tady proměnlivý počasí. Takže, což znamená, že se může každou hodinou, minutou prostě změnit. Může pršet, může... nevím, jestli může sněžit. Interesting. Zajímavá otázka. No, zkusím to zjistit. No, ale tak dále. Chvilku si ti sluníčko a pak je za to, že no a blablabla a podobně. Jinak sluníčko nám už pomaličku zapadá. Docela nízko. Což pro nás znamená to, že už natáčíme sakra kurva dlouho. A já jsem tak nějak čekal, že ten první díl bude dlouhej. Široký a bystrozraký, ano. Haters gonna hate. No, já se teda ještě podívám na něco. Výrobu zatím otevřen nemáme. Lázně. Lázně. Jo, jinak, na koníka můžete přidat taky různý ptákovinky. Samozřejmě to samý na sebe, že jo? A... Ok. Já bych se teda v dalším díle vydal na ty mrchojedy, doufám, že se to obnovuje, já to všechno zase obnovím. Tak bych se chtěl vydat na ty mrchojedy, tam se naučit trošku šermovat, protože tady ten combat systém je fucking awesome. Prostě jsou tady reální boje, těším se na ně a možná vám ještě potom ukážu, až se to teda dovyrobí, doková, zapovím. Tak vám ještě ukážu, co jsem si trošku nechal vyrobit a co jsem musel ještě trošku doladit, protože už to neprošívá kůži. Ok, už moc prozrazu. Každopádně jsem rád, že jste na mě asi nezapomněli, že tak nějak víte, že Zipák možná žije, možná ne. Aktivitou teda zrovna dvakrát nekypsím. Jako omlouvat se každý video za to, že jsem neaktivní, to taky nechci, protože bohužel
Teď zase přišly nové příležitosti, nové možnosti, úplně se změnil kompletně zase trošku můj život. Takže do toho se zase potřebuji trošku zaběhnout, už jsem se do toho tak nějak zaběhl, ještě to není perfektní, ale už jsem se do toho zaběhl na takovou dobu, že si můžu udělat čas i na vás. Jo. Takže doufám, že bude víc videí a napište mi ještě do komentářů, ty vole, to bude z komentáře. Hlavně od Roma, a určitě Roma mi tam něco napíše, to prostě jediný aktivní člověk, za což mu strašně moc děkuju, strašně, že aspoň trošku spravuje, spravoval, ano, spravoval, už se už to není to bývalo Roma, jo? Ne, fakt jsem strašně rád, že prostě aspoň on se snažil tak nějak udržet naživu třeba moji facebookovou stránku, jo, na kterou je vlastně správce a sdílel tam různý videa, aby to prostě nebyl úplně tak mrtvý kanál, jako to jsem prostě na to sral, ano, přiznám se, prostě jsem na to sral. Byly jiný priority, moudřejší, starší, prostě chápou a ty, co mě sledujou a jsou trošku věkově ještě někde jinde, tak to zažijou a poznají. A možná, když se na mě vzpomenou v průběhu jejich života, tak dají zapravdu, no jo, už vím, no a tak dále. No nic, každopádně, už to tady protahuju, když já tu hru miluju, ty vole, já ji prostě mám rád. Jestli vůbec se chce ukončovat jako nahrávání. Nicméně já jdu ráno do práce, takže bohužel. Ale zítra bude zase natáčení. Chtěl bych ten kanál prostě tak na... Dobře, já teď udělám talk show, jasně, why not. Chtěl bych ten kanál prostě zase trošku nastartovat, pardon, já se jenom mapuju. Chtěl bych ten kanál zase trošku nastartovat. Co se týká mýho hraní, tak Kingdom Come, Deliverance, prostě ano, pro mě to teď bude priorita, protože je to pro mě úplně nová gejma, jo. A absolutně strašně se mi líbí, prostě ty vole... Jo, a chcete vidět Indru, jak se mu líbí tato hra, tak se chvilku dívejte. Jo. Počkat a koukejte se takhle na tu ruku. Jo, líbí se ti, viď? Jo, líbí, viď? Líbí se ti, co? No mě taky. No, a ty jsi její součástí, viď? OK. No, takže to je asi tak nějak k novinkám, co se mě týká. Tamberg. Takže jo, OK. Nebudu to opravdu dál prodlužovat, to asi nejhlavnější jsem vám řekl. A co jsem vám neřekl, no tak mě znáte, tak vám to řeknu se v dalším díle, že jo, až na to zapomenete, co jsem původně začal. Tak vám mě klasika. Každopádně moc krát děkuji za to, že mě, no, že mě stále sledujete, protože co jsem koukal naposledy, ano, je to včera, co jsem koukal na statistiku YouTubeka, tak prostě to zhlédnutí těch videí jakoby roste, není to rapidní, ale roste a jsem za to strašně rád, že prostě ten kanál, byť jsou tam prostě starý videa, dávají tam lidi komentáře aktuální k úplně starým videím a nepustili si třeba nový, nebo ono je to tak, že se vlastně ukáže to nejvíc prostě zhlédnutelný video, jo, lidi se na něj podívají a hned, ale už se nepodívají, že to bylo třeba nahrané před rokem, jo, ale nevermind, ok, to neřeším, chápu to. Taky jsem měl kolikrát nutkání, ale já jsem se teda podíval, kdy to video bylo nahrané. No a každopádně chci moc poděkovat za tolik odběratelů, kolik mám. Až samotného mě to překvapilo, protože jsem takovej prostě... nedávám do toho, co třeba by si zasloužili jiný. Já se nechci nazývat youtuberem, já prostě mám rád. Já nechci být youtuber, já chci být prostě člověk, který když hraje hru, tak se u toho chce prostě vykecat, jo. A chce to prostě předávat ty moje poznatky, zážitky těch videí, z těch videí a moje reakce třeba dál, že jo. Nevím, asi jsem youtuber. OK, guys. No nic, já teda moc krát děkuju za slednutí. Jestli se video líbilo, dejte like, nebo klikněte na odběr, pokud ho ještě nemáte. A věřte, že teď, jdeme tak trošku mezi námi, já si spacifikuju ženu. No, že přítelkyni. A
aby se mohl častěji natáčet. Ona tady teda teď za mnou spí, jo, ale určitě mě neslyší. A chci prostě tu tubku dát zase zpátky do původního stavu, tak jak to dřív bylo. Nebráním se multiplayerovým akcím. Začíná být trošku už časově jinak flexibilní, než tomu bývalo předtím, až vlastně doteď. Ale to jsou zase soukromé věci. OK, začíná nám tady bouřka. Tady, počkej, je to klisna, nebo to není klisna? Je to klisnička. No, tak napište do komentářů, jaký budem říkat. A OK, já se s vámi teda loučím, já se to tady uložím, protože saveů tady nebude nikdo dost. A v příštím díle se teda podíváme do těch mrchojet, na ten tábor. OK, tak jo, vy se mějte, užívejte života, nezlobte a čau čau.